vám ukážeme drezuru pravého polárního medvěda, pocházejícího až z dalekých zemí arktických. Tato krvelačná bestie má na svědomí život již několika statečných polárníků, které strašlivou silou rozsápala a pohltila. Diváky v prvních řadách musím upozornit, aby byli připraveni co nejrychleji opustit svá místa, kdyby se náhodou bestie rozuřila. Vy musíte bestii!